On naši Bčko přijde. Tak Gigi, naposledy dneska rozhovor, jak ses cítil při svých prvních dvou utkáních v sezóně? No, cítil jsem se dobře. Máme 6 bodů, takže spokojenost. Až tam najednou jeden obránce, který mě trošku trápil celé ty dva zápasy, ale myslím, že to vezmeme v dobrém a jinak v pohodě. A kdo to konkrétně byl a jak tě trápil? Ondra Řezníček náš, tož dál by tam takové nebezpečné teče kolem brány a podobně. No. A to pár vlastňáků. No a když se tě zeptám obecně, jak to letos vidíš s brankářskou situací? Trošku přetlak oproti minulé sezóně, ne? No, je tam přetlak letos, no. A chodíš pravidelně na tréninky? Dostáváš šanci i v jiných týmech? Jakož tu v Ostravě, takže dojíždění teďka není nic moc, ale tak ty čtvrtky chodím vždycky. A čekám na tu šanci, no. Takže po zhlednutí tohohle rozhovoru všichni vedoucí, když to uvidí, tak tě můžou oslovit a rád tě podpořit. Určitě můžou. Rád pojď. Z těch dvou utkání, pamatuješ si některou situaci, která ti utkvěla v paměti a které se ti dneska bude zdát? No, tak asi ten první zápas a náš jmenovaný hráč, jak mě tam krásně přeloboval, tečoval, nechytatelně. Takže vlastní gól, myslíš? Asi ano. Tak, super, děkujem a doufám, že nás teda podpoříš v dalších utkáních. Já taky, díky.